Hezký den, dámy a pánové. Vít Rakušan dnes opět prokázal, že je největším lhářem české politiky, a to s naprostým přehledem. Po absolutní skandální lži týkající se migračního paktu, kdy nám tvrdil, že Česká republika má sjednánu jakousi výjimku, kterou svět neviděl a kterou viděl možná asi jedině pan Rakušan někde ve snivých snech, přišel s další naprosto jednoznačnou a prokazatelnou lží. Tentokrát se týká kauzy Vrbětice. Pan Rakušan nám sdělil, že trestní stíhání dvou údajných ruských agentů, kteří měli útok ve Vrběticích spáchat, bylo odloženo, a to z toho důvodu, že se nacházejí na území Ruské federace a že Rusko odmítá vydat. To ovšem odporuje českému trestnímu řádu. Trestní řád jasně říká, za jakých podmínek lze trestní stíhání odložit. A rozhodně tou podmínkou není to, že je dotyčný podezřelý pachatel na území cizího státu, který jej odmítá vydat. V podstatě ve zkratce lze trestní stíhání odložit tehdy, pokud skutek, pro který je prověřování vedeno, není trestným činem, anebo pokud se nepodaří zjistit pachatele, který měl daný skutek spáchat. Taková situace ovšem nenastala. To znamená, v daném případě mělo být zcela jednoznačně vedeno trestní řízení proti uprchlým. Zcela standardní trestní řízení, jakých je vedeno v České republice během roku stovky, možná i tisíce. V takovém případě totiž musí dojít k soudu. A daný podezřelý, obviněný, obžalovaný v tu chvíli má svého obhájce. Buď si jej zvolí, a nebo pokud samozřejmě není možné jej zastihnout, tak je mu přidělen. Před soudem by mělo být prokazováno, že se trestný čin stal a že jej skutečně spáchali ti podezřelí, respektive obvinění. No ale to by možná vyšlo na povrch něco, co pan Rakušan a pan Koudelka chtějí zatajit. To znamená, že pokud tvrdí pan Rakušan, že vina obou dvou údajných agentů byla nadevší pochybnost prokázána, pak nám zcela jednoznačně lže, protože vinu nadevší pochybnost může prokázat a konstatovat pouze a jedině nezávislý soud. Nikoli v BIS, nikoli v ministerstvo vnitra, ale pouze a jenom jedině soud. Pan Rakušan nám tedy evidentně lže a opět mlží. Evidentně proto, že tady zase znovu něco smrdí. Že by to bylo zase tím, že ty zbraně, které údajně ve Vrběticích měly být, už dávno byly vyexpedovány do země, se kterou je zakázáno se zbraněmi obchodovat? Kdo ví. Ale jedno je jisté, pan Rakušan lže opět. A kdo lže, ten krade. A já myslím, že bychom tyhle politiky měli co nejdříve vymést ze Strakovy akademie, protože nám dělají ostudu a poškozují naši zem a poškozují zájmy našich občanů. Mějte se fajn, nevěřte lhářům, buďte pro a volte šestku. To je totiž skutečná změna.